Myslím si, že to je dobrý nápad a myslím si, že ta cesta je dobře nastavená. Tak asi je to všude, protože je to vidět i ty rodiče, kolikrát na ty děti pořvávají během zápasů a tohle by se prostě mělo co nejvíc omezit. Ty děti tam mají trenéry, ty mají poslouchat a ty rodiče by do toho vůbec neměli zasahovat. Snažíme se to dělat zábavnou formou. Nekřičíme na ně, snažíme se opravdu je chválit a aby je to bavilo, aby se těšili na ty tréninky, zápasy a aby chodili z tréninku spokojení. Baví mě to, studuju teďka licence trenérský, takže asi bych u toho chtěl zůstat. Tak já trénuji jenom toho mladšího, no, ten starší hraje za Viktorku Žižkov a dá se to, máme tam 20 dětí a ještě navíc chodí na střídavý start do Slavie, takže ho netrénuji jenom já, takže si zvyká i na jiný trenéry.